Hezké odpoledne, vážení a milí přátelé, letem světem internetem ze čtvrtka 6. září je tu. Strašně rychle to letí, dnes už máme opět čtvrtek a zítra pátek a bude tu víkend a tak pořád dokola a situace se nelepší, i když některé pozitivní aspekty a vlaštovky zde jsou, viz například Itálie, o které jste slyšeli báječný pořad včera večer, kdy hostem paní Soni Zikmundové a Martina Dukáta byla paní Monika Piloni. Nicméně jinak prozatím bohužel dochází na slova, kterými jsme varovali před více než 2 lety. Pustíme se tedy do toho a začneme na Parlamentních listech článkem z dnešního dne. Jehož titulek zní Štěpán Kotrba, 100 let republiky, běžte k čertu, není co slavit. Na slovanství jsme naplili, lid povstal proti Merklové. Pardon, ten článek je ze včerejška, včera večer v 6:30 vyšel. Naštvaní občané, žádní radikálové, podle politického a mediálního analytika Štěpána Kotrby si politici v Německu neumějí připustit, že lidé, kteří je volili a tleskali jim, proti nim dovedou povstat. Problém migrace je prý hlavně sociální. Chudí lidé z Afriky zatoužili po západních cetkách. Kotrba se vrací také k připomínkám srpna 1968 nebo k nejnovějším útokům na prezidenta Miloše Zemana. Nedaleko českých hranic ve čtvrtmilionovém saském Chemnicu se konají demonstrace v reakci na násilnou smrt 35-letého Němce s kubánskými kořeny, z níž jsou podezřelí 2 muži z Iráku a Sýrie. Velká část tamních obyvatel bere jako obrovské nepochopení to, že média i politici líčí jejich město jako plné pravicových extrémistů a nacistů. Máme věřit tomu, že jde při protestech opravdu o akce radikálů, pravicových extrémistů či jinak nenávistných jedinců, nebo politici a mainstreamová média nejsou ochotni připustit jiný stav věcí, než že do ulic vyrazili náckové? Ptá se redaktor. A odpověď? Oni si politici nedokážou představit, že ti jejich spořádaní občané, kteří je volí a tleskají jim, se mohou zvednout a vyjít do ulic. Proti nim. Stalo se. Vždycky je jednou něco poprvé. Přitom naštvanost místních na Berlín je dlouhodobá, už od konfliktů s menšinou lužických Srbů a zavírání dvojjazyčných škol. Jinak samozřejmě radikály, holé lebky z celého Německa, události v Chemnicu musí přitahovat jako vosy med. Dovedu si představit, že pořádají na demonstrace vlastivědné výlety, ale většinu v Sasku pravicoví radikálové netvoří a nikdy tvořit nebudou. Ne ten, kdo demonstroval, jsou občané. Po 30 letech deziluzí zbudování rozvinutého kapitalismu bez slitování a soucitu. Otázka. Nehledě na poslední události v Německu, jak se podle vás proměnilo vnímání migrace u nás i v Evropě od léta 2015 do dneška? Z okrajového tématu okurkové sezóny 2015 se stalo dlouhodobé hlavní téma domácí i zahraniční politiky a trvale krizové téma ve všech evropských zemích. Změnilo 20-letý pravolevý diskurs o velikosti státu a výši daní na diskurs o proletářském internacionalismu mezi v uvozovkách paleokonzervativci zprava i zleva a progresivisty, respektive protagonisty poprovské otevřené společnosti. Zleva i zprava. Selský rozum užívající starší generace, která umí počítat
bušle pšenice si uvědomila, že hladových, násilných, naprosto nevzdělaných a nevzdělatelných primitivních obyvatel Afriky je celkem 1,2 miliardy v 53 státech, z nichž jen jeden měl srovnatelný HDP na osobu se státy Evropy. To byla Libye do chvíle, než v ní Francie a Itálie zorganizovali džihadistický převrat. A všichni se chtějí mít lépe, a lépe se nejblíže mají v Evropě. Selský rozum užívající starší generace protestuje a má důvod. Téma se stabilizovalo a počet odpůrců Willkommen politiky už neklesá, naopak stoupá. V Česku je 95% občanů proti neomezené migraci, pouze 5% pro. Pravda je, že jako první problém zaregistrovala v uvozovkách bílá pravice, dnes už je ale tématem mainstreamovým. Nálepkování v uvozovkách fašistů, které je zleva stále slyšet, je důvodem, proč jinak atraktivní politika levice odpuzuje jako smradlavý sýr. Další otázka. Po schůzce Viktora Orbána a Matea Salviniho, na níž maďarský premiér podpořil italského ministra vnitra v jeho tvrdém postoji vůči migrantům a vyzval ho, aby od něj neustupoval, se ozvaly hlasy, že tito dva politici vytvořili spojenectví proti demokratům. Jak postoje a kroky obou pánů hodnotíte? Za prvé si nemyslím, že by jejich protivníci byli demokraté. Démos je lid. Protivníci Orbána se nedovolávají lidu, ale pseudohumanistických floskulí. Vůle lidu je jim cizí. Orbán se nebojí zeptat svého lidu, svého v uvozovkách, Maďarů, zda chtějí živit a civilizovat africké či blízkovýchodní migranty, v jejichž kultuře je normální řešit konflikt zbraní a ne u soudu, či je přirozené, že silnější si může vzít na slabším vše. Doporučuji přečíst si postapokalyptický román francouzského spisovatele Roberta Merleho z roku 1972 Malleville, nebo tedy Melville. To je popis kvintesence problémů, které před námi stojí, včetně tezí o potravinové soběstačnosti. Jedním z hlavních úkolů pomalu se rozvíjející nové společnosti na hradě Melville je odvrátit hrozbu migranty vnucené teokratické diktatury. Opakuji stále, že problém primárně není náboženský a tudíž neimplikuje vzorce konce civilizace, ale je v uvozovkách třídní. Týká se rozevírajících se nůžek mezi bohatým severem Evropou a chudým jihem Afrikou, reprezentující zde celý v uvozovkách třetí postkoloniální svět. Nebyli jsme součástí politiky dělových člunů, legií a kolonialismu 19. a 20. století ani postkoloniálního ožebračování třetího světa v 21. století. Nemáme morální závazek podílet se na úhradách dluhů z těch let. V 60. letech jsme logicky podporovali internacionální protikolonialistický a národně osvobozenecký boj afrických států. Exportovali jsme do Afriky pokrok technologický i společenský. Nikoho ani tehdy nenapadlo obyvatele Afriky živit na náš úkor. Vzdělávali jsme jejich elity, předávali jsme jim znalosti, učili jsme je ekonomické soběstačnosti. Bohužel vzdělání se většinou nepředalo další generaci, pracovitost se vytratila, elity se odrodily svým národům a spanštěly. Příliš mnoho západních cetek je oslnilo. Zbraně k uhájení vlastní svobody použili černí vůdci k potlačení jiných černých vůdců. Emancipační socialismus nahradila oligarchická nadvláda.
Dnešní Salviniho postoj je logický. Evropa není a nemůže být sýpkou pro Afriku. Problém je, že nikomu se prozatím nechce prolít krev migrantů při snaze jim zabránit v dosažení evropských břehů, či potom ve snaze jim vnutit evropské vzorce chování. Na to si ještě počkáme. Ale o tom jsem pro Parlamentní listy mluvil už v roce 2015. A teď jsou zde uvedeny dva články, ve kterých tak činil. Jsou zde odkazy, takže pokud máte zájem, milí přátelé, si je přečíst, tak to najdete na Parlamentních listech. Pokračujeme. Podívejme se aktuálně, k čemu dospěla Evropa za 3 roky. Vyřešila sociální, kulturní či jazykovou bariéru uprchlíků? Ne. Naučila je německy či francouzsky, aby přestali mluvit svým jazykem ve styku s vnějším okolím? Ne. Němečtí úředníci se učí arabsky. Tigrinštinu neumí v Německu nikdo. Naučila je hygieně a úctě k práci druhých, například ve formě darovaného oblečení či veřejného majetku? Ne. Naučila je rvát se, krást, znásilňovat a tvrdit úředníkům prokazatelné nesmysly o svém věku, zemi původu, politické či vojenské situaci v ní, či o kvalifikaci. Být migrant není ale na evropském pracovním trhu polehčující okolnost. Evropská unie naučila žadatele o azyl natahovat ruce a být živ z úřední povinnosti hostitelů. To je horší, než žít z dobré vůle, z milodaru. Přesvědčila unie občany svých zemí, že se mají rozdělit s migranty o skývu? Ne. Ti občané, kteří nezištně pomáhali svým sousedům při povodních, jsou už přesyceni žádostmi o dobročinnost. Proč by se měli oni dělit? Protestantská morálka modli se a pracuj se bouří proti bezzásluhovému příjmu. Pracovití a bohabojní nechtějí pomáhat těm, kteří odmítají pracovat a myslí si, že když je Tante Angela pozvala, jsou na státní návštěvě. Nehodlají asistovat svým politikům, kteří nebyli schopni zajistit vymožení elementárních norem civilizovaného chování u migrantů ani v Mnichově či v Berlíně, ale ani v táboře u Calais. Německo a Francie jako nejbohatší evropské státy měly jít ve štědrosti a systémovosti podpory příkladem, zvlášť když migraci eskalovala willkommen politika německé kancléřky. Nešli. Chaos a bezradnost střídají nechuť a odpor vlastních obyvatel. A až přibude nenávist, zasnížený komfort života občanů Německa či Francie, zvítězí v obou zemích protiimigrantská hnutí a změní se politická mapa Evropy. Další otázka. Francouzský prezident Emmanuel Macron při návštěvě Dánska k setkání Orbána a Salviniho řekl, že oba tito protiimigračně zaměření politici by v něm měli vidět svého hlavního oponenta v Evropě. Nedaruji nic nacionalistům a těm, kdo hlásají nenávist, dodala hlava Francie. Je v Macronových silách udržet ten promigrační a vstřícný étos, který v Evropské unii v posledních letech dominoval? Ukážou nejbližší parlamentní volby ve Francii. Podle mě není willkommen politika únosná, stejně tak není únosná politika omluv za kolonialismus a následná vlna ekonomických restitucí. Evropa celé století zanedbávala vzdělávání obyvatel svých kolonií a tak dnes je konfrontována s primitivní dravostí a nesocializovaností migrantů, zejména z Afriky. Problémem také je, že před půlstoletím Francie, jatá pokáním za kolonialismus, rozdala francouzské pasy obyvatelům svých bývalých kolonií v Maghrebu a jejich potomci, černí jako noc, tvrdí, že jsou také Francouzi.
a jsou, ovšem zcela neloajální státu. Zcela právem Salvini označil Macrona kvůli jeho výrokům za pokrytce a tlučhubu. Co je zvláštní, že na obranu francouzského prezidenta se ve Francii nezvedla žádná politická síla. Být Macronem, zamyslím se. Další otázka. Matteo Salviniho vyšetřuje italská prokuratura kvůli zadržování migrantů na lodi Disioti. Ministr vnitra přitom čelí podezření z v uvozovkách únosu, nezákonného zadržování osob a zneužití pravomoci. Co tomuto stavu říkáte? Nechápu, proč mají politici Evropy takový problém veřejně vystoupit a oznámit, že jejich země vypovídá některé články několika mezinárodních smluv, anebo rovnou celé smlouvy. O vypovězení se říká minimálně v uvozovkách Ženevská úmluva o právním postavení uprchlíků z roku 1951. Ta obsahuje základní definici pojmu uprchlík a věnuje se otázkám života uprchlíků a jejich právům. Článek 33 úmluvy například zakazuje smluvním státům navracení uprchlíků do zemí, kde je ohrožen jejich život nebo osobní svoboda. Další je úmluva o právním postavení osob bez státní příslušnosti. V případě vypovězení těchto dohod by vyšetřování ministra vnitra za odmítnutí přijmout uprchlíky bylo nesmyslné. Další otázka. To Českem v uplynulém měsíci hýbaly připomínkové akce k 50. výročí vpádu vojsk Varšavské smlouvy do Československa. Prezident Miloš Zeman se při této příležitosti veřejně nijak nevyjádřil. Premiér Andrej Babiš byl při svém vystoupení vypískán. Kdo z politiků, nejen zmíněných dvou, vzal připomenutí výročí za správný konec a co pro nás po půl století znamená? Víte, neznámý vojín Karla Kryla a já nemáme rádi státní celebrace různých výročí, v čele klaka, pak ctnostné rodiny a náruč chryzantém, černá saka a žena hrdiny pod paží s amantem, kytky v dlaních a pásky smuteční, civí tu před branou, ulpil na nich pach síně taneční s bolestí sehranou. Ne, takhle to být nemá. Nejvíc mě při letošní adoraci nadchli bývalí skauti a odpůrci komunistů, antikomunisté všech odstínů, jednotně velebící Dubčeka. Dali tím zapravdu Brežněvovi, který se podle oficiální mytologie obával protikomunistického převratu. Prosím, mějme všichni na paměti, že Alexandr Dubček byl nejen slušný Saša, ale i opravdový komunista. Komunista ze stejné strany jako ti, kteří pozvali spřátelená vojska. Saša pouze neposlouchal své soudruhy, že přednost před konzumním dostatkem československého lidu a rozvojem jejich tvořivého dialogu se stranou má urychlená dostavba objektů Javor, kterými Varšavská smlouva chtěla reagovat na jadernou disbalanci v Evropě. A tak 500 tisíc vojáků a tisícovky tanků museli nahradit neschopnost prvního tajemníka komunistické strany jedné 15-milionové zemičky. Otázka. Prezident Zeman se dva dny poté vyjádřil v rozhovoru pro Parlamentní listy. Upozornil, že při výročí srpna 1968 na pietních aktech mluvili bývalí normalizační komunisté, kteří museli souhlas s okupací podepsat a on nechtěl stát vedle nich. Co tomu říkáte? Jen silný politik nemusí plavat s proudem jako mrtvá smrdící ryba. Miloš Zeman dokázal, že stát vedle bývalého normalizačního komunisty Štěcha, členem KSČ v letech 1979 až 1989, s věncem se mu ekluje. Ukázal to rázně, tak, že přeslechnout to nešlo. Štěcha ale, protože je protizemanovský, u rozhlasu letos nevypískali.
Ano, Pražské jaro je rozporuplný historický proces. Na jedné straně boj frakcí ve straně a skrytá zpravodajská válka o celou socialistickou soustavu, na straně druhé nejoptimističtější doba 40 let vlády KSČ v Československu. Jediná doba, kdy platilo jsme s vámi, buďte s námi, nejen v rozhlasovém vysílání, ale i ve vztazích komunistů s nestraníky. Šéf Havlovy knihovny a bývalý velvyslanec Michail Žantovský označil prezidentovo mlčení k 21. srpnu za hanebnost a skutečnost, že Miloš Zeman nepojede letos na valné shromáždění OSN v New Yorku, ho vede k úvaze, že je hlava státu ve stavu, který dovoluje... Zda je hlava státu ve stavu, který dovoluje reprezentovat Českou republiku, a proto Miloše Zemana vyzývá, aby řekl o svém zdraví pravdu. Co si o této výzvě myslíte? Být starý není nic nepřirozeného a nic, z čeho by se měl prezident veřejně zpovídat. Všichni víme, kolik je Miloši Zemanovi let. Havel byl starý také. Emeritní italský prezident, italský komunista Giorgio Napolitano byl v roce 2013 ve věku 88 let znovu zvolen do úřadu na další sedmileté období jako první prezident v historii Itálie a za dva roky v 90 letech odstoupil, aniž na něj kdejaký politický nímant z úřadu jeho předchůdce plival. Zeman v minulosti na valném shromáždění OSN hovořil. Hovořil, když to mělo smysl. I pro něj. Hovořil, když jiní mlčeli strachy. Ukázalo se, že OSN nemá autoritu, jakou se kdysi pyšnila. Ukázalo se, že proslovy v OSN nemají valnou váhu. Zemanovy rady o koordinaci boje proti terorismu si velmoci moc k srdci nevzali a namísto spolupráce soupeří. Všichni už vědí, že kdyby USA nechtěli, bojovníci Islámského státu by byli už dávno všichni mrtví. Prozatím jsou někteří na výplatní pásce USA a jiní na dovolené v SRN. Do New Yorku nejede ani předseda vlády Andrej Babiš a mladý Hamáček tak dostal příležitost pro zastupujícího Zaminera nevídanou. Uspět tam, kde jiní neuspěli. Třeba bude mít úspěch. Pro Česko bude letos mít význam spíše intenzivní budování vztahů v rámci V4 než proslovy v OSN a dialog s Orbánem vede Babiš, ne Hamáček. Blíží se oslavy stého výročí vzniku Československa. Jak by měly ideálně vypadat a neobáváte se, že se zase zvrhnou v přestřelky politiků a různé trucpodniky odpůrců hlavy státu? Jak by měla ideálně vypadat oslava vzniku státu, který jsme si po 3/4 století sami a dobrovolně rozbili? Jako vzpomínání senilních na tatíčka Masaryka nebo na osmičková výročí, případně na společné dožínky, jako hledání střepů slavné značky na slovensko-českých hranicích. 100 let od marné, příliš idealistické ideje o soužití dvou slovanských národů v jednom státě nemá uprostřed beznárodové společnosti smysl slavit. Nelze oslavovat československý národ, protože to byla fikce zakladatelů státu. Nemá smysl oslavovat ani slovanství, protože jsme naplili na památku osvoboditelů z Rudé armády, pomáhali jsme bombardovat Srby a uznali jsme kosovské Albánce. Jděte k čertu s oslavami, není co slavit. Lze se pouze dívat na červeno-bílou vlajku s modrým klínem a přemýšlet, že si Česko ponechalo, co mu nepatří. Tak to byla drsná slova na závěr tohoto článku, který jinak, domnívám se, byl velmi dobrý. A co k tomu říct? Samozřejmě já jako vlastenec i jako člověk, který vyrostl v Československu, který se do něj narodil a vyrostl v něm, tak
budu slavit a budu doufat, že se český národ vzpamatuje. Nicméně to, co bylo na konci řečeno, ta hořká slova, v nich se bohužel ukrývá hodně pravdy, protože jsme se velmi, velice zpronevěřili odkazu našich předků. To, jestli se jednalo nebo nejednalo o příliš idealistické ideje, ponechme stranou. Víme, že Československo bylo roztrženo záměrně, aby místo jednoho relativně silného státu, nebo v té době poměrně velmi silného státu, i když nevelkého, tak aby místo něj vznikly dva státečky, které budou snáze ovladatelné, a aby byla podryta naše ekonomika a prostě všechno, co s tím souvisí. Takže těžko říct a nedomnívám se, že ta ideje, ta idea byla idealistická. Vždyť jsme žili, tak říkajíc, pod jednou střechou, drahnou řadu let a v celku ve shodě. Nicméně ta trpká slova na konci v sobě bohužel skrývají hodně pravdy. Nicméně zůstaňme optimisty a snažme se obnovit to dobré, co československý stát a potom i český stát, který na něj navázal, nám přinesl. Další článek je z Protiproudu parlamentních listů ze včerejška a jeho titulek zní John McCain zemřel. Jak se stát z ďábla andělem? Míra pokrytectví politiků a novinářů je nedostižná. Nenávist funguje jako stmelující hmota. Chcete se stát hrdinou? Musíte vědět, na koho plivat. Ladislav Jakl komentuje podivuhodný a o mnohém vypovídající obrat v postojích liberální levice a mainstreamových médií vůči nedávno zesnulé osobnosti americké politiky. V cizí zemi umřel poslanec a v českých médiích i na politické scéně to vypadalo, že tu snad máme náš domácí státní pohřeb. Ano, byl to významný poslanec a je to významná země. Přesto měla McCainovská mánie v Česku zcela nepříčetné parametry. Mnohaminutové oslavné medailonky, opakované reportáže z pietních akcí, mudrování analytiků. Mávl bych nad tím rukou s tím, že když můžeme mít v televizi nekonečný seriál o tom, co dnes ráno zase našli krásného v plenkách nějakého ostrovního princátka, proč bychom nemohli mít mediální trizny za cizí poslance? Jenže na té přestřelenosti mediální pozornosti věnované smrti amerického senátora Johna McCaina je nejbizarnější ta míra pokrytectví. Aby bylo jasno, otevřeně jsem podporoval McCaina v prezidentských volbách před 10 lety. Mimochodem, v době konání republikánského konventu, který ho potvrdil coby oficiálního kandidáta na úřad prezidenta USA, jsem byl zrovna v pohoří Cascade ve státě Washington a byl jsem nadšen z jeho nominačního projevu a ještě víc z projevu jeho nominantky na funkci viceprezidentky Sarah Palinové. Chodil jsem tam s jejich samolepkami a přivezl jsem si je sebou i do Prahy, kde jsem jimi vyzdobil i své místo v hospodě, kam pravidelně chodívám. A tento svůj názor jsem říkal i novinářům. Zapomíná se na to, ale v tu dobu česká média nemohla přijít McCainovi na jméno. Byl zde popisován jako neřízená střela, válečný štváč, ultrakonzervativní zpátečník, populista a extrémista. Typický kontrast, jak byl minulé dny vychvalován a před 10 lety zatracován, představují titulky John McCain a Sarah Palinová drží bobříka mlčení, web Českého rozhlasu 2008 a zemřel klenot americké politiky, Reflex 2018.
Třeba známý vykladač toho, co si máme myslet o Americe, Tomáš Klvaňa, napsal tehdy na Aktuálně blog s titulkem Sarah Palinová definiční chyba v systému. Kromě toho, že si v něm pletl politickou funkci viceprezidenta s funkcí ředitele analytického ústavu, když jí vyčítal neznalosti v oboru zahraniční politiky, závorce politik nemusí být odborníkem, ale má reprezentovat a prosazovat názory veřejnosti, především doslova napsal. McCain si nezasloužil být zvolen a je dobře, že prohrál. Myslíte, že Klvaňa opakoval totéž, když byl v minulých dnech zván do České televize, aby oslavil McCainovu památku? Web České televize nesl před 10 lety titulek Většina českých osobností by volila Obamu a cituje třeba herečku Evu Holubovou. Když srovnáte oba kandidáty, tak pan McCain mluví takové populistické řeči, národ, rodina, vlast, kdežto Barack Obama jde tvrdě na dřeň. Či vítěze olympiády Aleše Valentu. Obama je umírněnější, připadá mi, že by mohl Ameriku posunout dál a ne směrem ke zbrojení, jako McCain. Scénárista Ondřej Trojan pak zvolil rasové hledisko, když řekl, už jen to, že by vedl první mocnost světa černoch, mi přijde úžasné. Myslím, že je to velké vítězství demokracie. Podotýkám, že následné Obamovo zvolení bylo spíše vítězstvím rasismu než demokracie, protože ho volilo 95% černochů, zatímco mezi bělochy 45%. Že herečka, sportovec a scénárista nejsou dobrým vzorkem české populace? Ten vzorek jsem ale nevybral já, nýbrž tehdejší Česká televize. A proč ten obrat od pošklebování k uctívání? To je jednoduché. Před 10 lety byl McCain u českých liberálních levičáků, kteří ovládají média, zloduchem, neboť si dovolil jít proti čokoládové hvězdě, socialistovi a mediálnímu miláčkovi. A proč je dnes naopak vynášen do nebe? Protože v posledních letech šel proti mediálnímu otloukánkovi, liberální levicí nenáviděnému Donaldu Trumpovi. Nenáviděl ho natolik, že se nechal na hlasování přivést z nemocnice, aby mu zabránil zrušit Obamův systém zdravotního pojištění, který přitom sám kritizoval. Prostě Trumpovi zaškvařit. Jak jednoduché. Můžete být i ďáblem, ale když zaútočíte na Trumpa, stanete se v očích našich i amerických médií andělem. A naopak, podpoříte ho, budete koňským ohonem. Že smrt a pohřeb není vkusnou příležitostí k příspěvku na téma prezident Trump? McCainova dcera Meghan si to nemyslí, ta v otcově duchu krýpnutí si do amerického prezidenta využila i svou pohřební řeč. Před 10 lety jsem spolu s vámi, milí novináři, na McCaina neplival, dnes ho spolu s vámi nemusím vynášet do nebe. A teď se podíváme na hlavné zprávy.sk a první článek bude o Itálii, migraci a imigrantech. Z centra odešlo 50 migrantů ze sporné lodě Disioty. Asi nebyly kost a kůže, upozornil Salvini. 50 migrantů z celkového počtu 114, kteří byli odevzdáni z lodě Disioty do přijímacího centra Rocca di Papa, někde zmizelo a nejsou o nich zprávy. Ministr vnitra Matteo Salvini se k tomu patřičně vyjádřil. Jak uvádí italská tisková agentura ANSA, těchto 50 osob vyjádřilo zájem o vybavení žádosti o azyl. Všechny byly identifikovány pomocí fotodaktyloskopických záznamů a vloženy do evropského digitálního systému. Z nich nejméně 6 pochází z Komorských ostrovů. Kontroly ještě neskončily, tedy je pravděpodobné, že k celkovému počtu nezvěstných přibydou i další osoby.
Ministr vnitra Matteo Salvini zuřil. Více než 50 migrantů z vyložených Disioty tak velmi potřebovalo ochranu, ubytování a stravování, že se nakonec rozhodli vzdálit se a zmizet. To je dalším potvrzením toho, že ne každý, kdo přijde do Itálie, je kost a kůže a unikají před vojnou a hladem. A dodal, budu pracovat ještě tvrději na změně nesprávných zákonů a nulových příchodů. K záležitosti se vyjádřil i ředitel Caritas Italiana Don Francesco Sodu. Je to dobrovolný odchod, ne únik. Odcházejí před zadržováním v přijímacím centru, protože nikdo nechce zůstat v Itálii. Víte? Dříve či později by tedy i tak někde utekli. Mezitím v přijímacím středisku Rocca di Papa je soustředěn zbytek těch migrantů z lodě Disioty, kteří neutekli. Osobně se s nimi setkal papežův blízký kardinál Konrád Krajewski, který se zastavil na oběd a přinesl všem hostům zmrzlinu. Je to požehnání svatého otce pro ně, řekl kardinál. Podle novin La Repubblica na Salviniho byla podaná obžaloba na soud v Palermu pro prokurátorku Francesku Lo Vojovou. Jde o obvinění, že Salvini téměř 10 dní nepustil na břeh přístavu v Katánii migranty z lodě Disioty. Salvini už oznámil, že je ochoten podrobit se výslechu. Obhajovat se bude proti tvrzení, že držel migranty na lodi jako rukojmí, či dokonce dělal nátlak, aby si je země Evropské unie přerozdělili, což je proti Dublinské úmluvě z roku 2013, která stanovuje kritéria pro žádosti o mezinárodní ochranu. Tím měl zneužít své pravomoci ve výkonu úřadu a omezovat osobní svobodu. Po desetidenní patové situaci se zadržováním se nakonec Albánie a Irsko rozhodly přijmout po zhruba 20 migrantech a o zbytek se slíbila postarat italská katolická církev. A teď jedna docela dobrá zpráva z Parlamentních listů, obsažená v článku s titulkem Petici proti odzbrojující směrnici Evropské unie podepsal i šéf sněmovny. Předseda poslanecké sněmovny Radek Vondráček připojil svůj podpis pod petici, která požaduje schválení novely ústavního zákona o bezpečnosti České republiky, zakotvující do našeho ústavního pořádku právo na legální vlastnictví zbraní za účelem zajištění obrany a vnitřní i vnější bezpečnosti našeho státu. Evropská komise podniká v současné době aktivity, které jsou zcela zjevně namířeny proti bezúhonným a zákon dodržujícím občanům členských států EU, a to především proti jejich právu nabývat a nosit zbraň související s jejich svobodou a principy demokratického státu. Jsou o tom přesvědčeni lidé, kteří se obrátili formou petice na poslaneckou sněmovnu. Senát parlamentu ČR, jakož i prezidenta a vládu České republiky, aby znovu projednali, podpořili a schválili novelu ústavního zákona o bezpečnosti ČR, zakotvující do našeho ústavního pořádku právo na legální vlastnictví zbraní za účelem zajištění obrany a vnitřní i vnější bezpečnosti našeho státu. Petiční výbor upozorňuje, že se blíží 14. září, což je termín implementace nesmyslné a paskvilní protizbraňové a oběti nikoli pachatele odzbrojující směrnice Evropské komise. Masivní občanský odpor první svého druhu v historii naší země proti směrnici se zásadně zvyšuje. Doposud petice proti odzbrojení nazbírali přibližně 200 000 podpisů, a to nejen z řad majitelů legálně držených zbraní, jichž jsou 303 000, ale také z řad těch, co držiteli zbrojní
zbrojních průkazů nejsou. Petice má nakročeno být, co do počtu podpisů, peticí všech dob naší země a její historie, uvedl Pavel Černý, podplukovník a člen petičního výboru. Podtitulek: Po Zemanovi a Babišovi podpořil petici i šéf sněmovny. Zastupujeme velké množství občanů této země, kteří petici podepsali. Touto petiční iniciativou si klademe za cíl obhajovat možnost každého občana České republiky na efektivní a spravedlivou obranu, vysvětlil Pavel Černý, jenž se zúčastnil oficiálního připojení dalšího podpisu. Je nám velkou ctí, že naši petici podpořili pan prezident i pan premiér a dnes ji podpoří předseda poslanecké sněmovny pan Vondráček, konstatoval v atriu sněmovny Pavel Černý krátce předtím, než Radek Vondráček přidal pod petici s názvem Za zachování práv bezúhonných českých občanů v oblasti legálních zbraní svůj podpis. Předseda poslanecké sněmovny zdůvodnil svůj podpis tím, že chápe obavy občanů o vlastní bezpečnost, což mu potvrzuje i spousta mailů, v nichž lidé vyjadřují znepokojení nad tím, že nebudou mít možnost v případě potřeby hájit sebe a své blízké legálně drženou zbraní. V termínu pro implementace této protizbraňové směrnice v pátek 14. září předá Liga Libe s podporou široké veřejnosti protestní nótu proti směrnici na zastoupení EU komise v Jungmanově ulici v Praze, dodal Pavel Černý, prezident Liga Libe, lidskoprávního bezpečnostního spolku, který založili autoři petice. Tak uvidíme, jestli se něco povede prostřednictvím této iniciativy, ale každopádně je dobře, že ten odpor je takto masový a že navíc se podařilo zajistit podpisy lidí, kteří stojí v čele státu. No a teď další článek z Parlamentních listů z dneška. Bomba. Eric Best naznačil temné pozadí útoků na Trumpa. Svět by se měl začít skutečně bát. Současná vlna skandálních odhalení o americkém prezidentovi Donaldu Trumpovi prý není jen tak, naznačuje ve svém komentáři americký novinář žijící v Česku Eric Best. Snaží se vysoké americké kruhy nejprve Trumpa zdiskreditovat, následně přehřát a položit finanční trhy a vše hodit na prezidenta? Svět bojuje na více frontách než kdykoliv jindy za posledních 70 let. Obchodní války ohrožují široká pásma planety. Globální finanční oligopol se snaží dostat Írán, Rusko a Turecko do kolen. Akciové trhy však závratně letí nahoru, poznamenal Best a povšiml si i toho, co včera oznámili Financial Times, že rekordy trhající americké akcie ignorují varování výnosové křivky. Jak následně Best poznamenal, živobytí Čechů je na globálních finančních trzích závislé. Insidři už dávno pochopili, co se teď děje. Dalo by se to shrnout jako pump dump, blame Trump, nafouknout, hodit na trh a svést to na Trumpa. Zatím jsme ve fázi nafukování, míní Best. A všímá si i týdeníku Economist, který minulý týden citoval analytiky z investiční banky Goldman Sachs. Ti tvrdili, že pravděpodobnost vzniku bubliny je u amerických akcií 1:5. Brzy, možná rychleji, než dokážete třikrát za sebou říct Lloyd Blankfein, insidři zahájí fázi výprodeje. Vina bude pak samozřejmě připsána Donaldu Trumpovi, uzavřel Best s narážkou na osobu předsedy představenstva a CEO zmíněného investičního mamuta.
Tak vzpomínám si, že kdysi jsem četla delší článek v tomto duchu laděný, to krátce poté, co byl Donald Trump zvolen americkým prezidentem, že prostě krach Spojených států je nevyhnutelný a že to může být i tak, nevím, kdo ten článek tehdy napsal, že byl vybrán k tomu, aby se na něj potom svalila všechna vina. No tak uvidíme, jak to nakonec všechno dopadne. Další článek je ze serveru eurozpravy.cz ze 4. září a jeho titulek zní Duka žene k soudu i Národní divadlo Brno. Hry se hrubě dotkly mého vyznání. Žaloba kardinála Dominika Duky kvůli kontroverzním hrám na brněnském festivalu nově míří nejen na Centrum experimentálního divadla, CED, ale i na Národní divadlo Brno. Duka ji podal po uvedení her režiséra Olivera Frliče na přehlídce Divadelní svět. Novinářům to dnes, tedy 4. září, čili předevčírem, oznámil ředitel CED Miroslav Oščatka. Původně žaloba směřovala jen na CED, které však pouze poskytlo hrám prostor. Přehlídku jinak pořádalo Národní divadlo Brno. Oščatka chce další kroky koordinovat s ředitelem Národního divadla Brno Martinem Glazerem nebo Glázrem. Sejdeme se, sladíme postup, uvedl ředitel CED. Inscenace režiséra Olivera Frliče, Prokletí a naše násilí a vaše násilí vyvolali v květnu vlnu negativních reakcí. Některým lidem vadila údajná obscénnost her a způsob zobrazování křesťanských symbolů, například zpodobnění Krista znásilňujícího muslimku. Příznivci hnutí Slušní lidé vstupem na jeviště na několik desítek minut zastavili hru Naše násilí a vaše násilí. Podle Duky se obě hry hrubě dotkly jeho práv zaručených listinou základních práv a svobod. Rozhodl jsem se podat žalobu jako fyzická osoba. Jsem sice i statutární orgán České biskupské konference a reprezentuji katolickou církev navenek v České republice, ale předně miluji Krista jako člověk. Postup divadla silně zasáhl do mého vyznání a proto se obracím na soud, aby rozhodl, co je ještě umění a co již je jen úmyslné poškozování jiné osoby a mých práv, sdělil kardinál v červenci Lidovým novinám. Žalobu bude řešit městský soud v Brně. Jednání zatím podle veřejných databází nesvolal. Oščatka uvedl, že dosud neměl možnost se s obsahem žaloby seznámit. Už dříve vyjádřil naději, že soud rozhodne ve prospěch centra. Glázer ČTK před časem řekl, že je rád, že kardinál žalobu podal, protože tak může spor projednat nezávislý soud. Policie brzy po uvedení obou her přijala 19 trestních oznámení, směřujících hlavně na Národní divadlo Brno a jeho ředitele. Vyšetřovatelé všechny podněty odložili, trestný čin nezjistili. Policie se zabývala také protestem Slušných lidí, který předala do přestupkového řízení. A včera jsem, vážení přátelé, viděla článek o tom, že Slušní lidé budou kvůli přerušení toho představení platit pokutu. Prozatím v tom článku nebylo uvedeno, jak vysoká ta pokuta bude. Jinak je určitě velmi důležité to, že se na tu kauzu nezapomíná, že ji teď připomínají různé servery a hlavně to, že pan Duka to nenechal být a že si skutečně jde za svým a že žalobu podal a že se to projednávat bude. S jakým výsledkem, to je samozřejmě ve hvězdách, ale důležité je tyto věci nenechat odplynout, nenechat je zapadnout, protože jsou to zásadní záležitosti, které ovlivňují nás všechny.
Teď se podíváme na Středoevropana, na kterém jsme už delší dobu nebyli. Cizinci v Německu vraždí stále více Němců. Článek vyšel včera. V Německu došlo v roce 2017 celkem k 731 vraždám. Z tohoto počtu bylo 83, kdy se obětí stal Němec a pachatelem byl cizinec. Přitom v roce 2016 bylo takových případů 62. Jde tedy o nárůst o více než třetinu. V roce 2015 bylo číslo ještě nižší, 52 vražd. Nárůst vražd přirozeně souvisí s nárůstem počtu migrantů, ať už legálních nebo nelegálních, kterých od roku 2015 v Německu stále přibývá. A realita je tvrdá. 83 Němců mohlo stále žít, pokud by mělo Německo zavřené dveře. Nemluvě o nefatálních obětech zbytí, znásilnění či jiného napadení a přepadení. Stálo to za to, Angelo? Stálo to za to, německá levice? Stálo to za to, globalisté a kosmopolité? Tak to jsou pěkné otázky na konci, ale jak víme, tak tyto v uvozovkách lidi, nebo spíš nelidi, obyčejní lidé vůbec, ale vůbec nezajímají. A nezajímají je lidé z jiných kontinentů a nezajímají je lidé z Evropy a nezajímají je dokonce ani příslušníci jejich vlastního národa. Teď si dáme jednu pozitivní zprávu, možná uvidíme stejně, jak to potom celé ještě dopadne, nicméně na Středoevropanovi dnes vyšel tento článek. Norsko chce zbavit statusu uprchlíka 1600 Somálců a poslat je expres zpátky do Afriky. Norská vláda se zcela podle očekávání dostala pod palbu kritiky promigračních skupin poté, co oznámila, že odejme uprchlický status asi 1600 Somálcům a pošle je domů, protože situace v zemi se prý zlepšila. Podle norské vlády má nyní Somálsko stabilní vládu a uprchlíci již ochranu norského státu nepotřebují. Ale několik skupin podporujících žadatele o azyl ze strachu, že by ztratili smysl svého bytí, norskou vládu obvinili z toho, že porušuje mezinárodní azylová pravidla. Organizace Norwegian Organization for Asylum Seekers tvrdí, že podmínky v Somálsku se nezlepšily natolik, aby mohl být migrantům jejich uprchlický status odebrán. Organizace se už v případě jednoho Somálce obrátila na soud. Jeho případ by pak měl vliv i na osud ostatních Afričanů. Norský ministr zahraničí Torkil Amland odpor k vládním krokům komentoval. Fakt, že některé organizace nesouhlasí s azylovou a migrační politikou této vlády, neznamená, že vláda pravidla porušuje. Celá úmluva o uprchlících říká, že pouze lidé se skutečnou potřebou ochrany smějí zůstat. Žádná naše ani mezinárodní smlouva neříká, že zahraniční občan má nějaké výsostné právo v Norsku zůstat. Tak kéž by se tímto řídily vlády celého světa, nebo alespoň ty evropské. Další článek už není tak optimistický. V Africe vyvražďoval celé vesnice. Teď si žije v Anglii na podpoře a je vysmátý. Mohamed Salim byl v rodném Súdánu členem milice Janjaweed a se svými druhy ve zbrani má na svědomí až 300 tisíc obětí. Ačkoliv byl loni uznán vinným ze zločinů proti lidskosti, bylo mu dovoleno v Británii, kam utekl, zůstat, protože doma by mu za jeho zločiny hrozil trest smrti. To je neuvěřitelné, to je skutečně takový výsměch, že se to už ani nedá jakkoliv komentovat, protože to pokud
někdo nechápe absurditu takového činu, tak pak asi veškerá slova jsou zbytečná. Salim si teď žije v anglickém Birminghamu, kde má zdarma k užívání dům, ještě ke všemu. Vedle toho mu měsíčně na účtu přistává skromné kapesné ve výši 160 liber a celé dny tráví buď doma na gauči nebo koukáním na fotbal v místních barech. Ačkoliv přiznal, že zastřelil tolik lidí, že to přestal počítat, britská policie ho nijak nehlídá, ani se nemusí pravidelně nikde hlásit. Salim po svém příchodu do Británie v roce 2006 dával médiím rozhovory, jak vypálil asi 30 vesnic, jejichž obyvatele včetně dětí pozabíjeli. Ženy předtím obvykle znásilnili. Britský soud jej ovšem odmítl deportovat, protože v Súdánu by ho za jeho zločiny čekal trest smrti. Proto si ho podle logiky v uvozovkách evropských hodnot nechají. Salim podle svých slov do Anglie přišel, protože slyšel, že žádat v této zemi o azyl je dobré a stát žadatelům o azyl všechno platí, což se ukázalo jako správná informace. Na závěr se zastavíme jednak na Facebooku, kde, tady to je v němčině, tak doufám, že tomu rozumím správně, přečtu jenom titulek, je to ze serveru welt.de. Ole von Beust, Hamburg je připraven pro muslimskou starostku. Takže to je skutečně něco. No a zvědavec. Babiš prý v Německu odmítl africké okupanty. Ačkoliv premiér Andrej Babiš působil na středeční tiskové konferenci po jednání s německou kancléřkou Angelou Merklovou odměřeně a vážil slova, při debatě za zavřenými dveřmi hájil českou pozici, že Praha nepřijme ani jednoho uprchlíka. Právu to popsal zdroj obeznámený s jednáním delegací na spolkovém kancléřství, píšou novinky.cz. Za zavřenými dveřmi, všimněte si té formulace, svědkové nejsou, písemně nic potvrzeno není. Proč ti máme Bureši věřit? A proč se s tím názorem schováváš za zavřené dveře? Ptá se zvědavec. A další krátká zprávička ještě ze zvědavce ve zkratce. Deep State v USA už otevřeně komunikuje s novinami. Americký list The New York Times zveřejnil ve středu na svém webu názorový článek, podle kterého v administrativě prezidenta Donalda Trumpa existuje skupina lidí snažící se hatit prezidentovu agendu, aby ochránila demokratické instituce. Autorem anonymního příspěvku je podle deníku vysoce postavený vládní úředník. Trump označil zveřejnění článku za hanebnost. A zvědavec k tomu píše, no, Trumpovi tedy nezávidím, vyčistit ten Augiášův chlév je pro jednoho člověka Heraklesův úkol. Tak vážení a milí přátelé, to je z dnešního Letem světem všechno. Já vám děkuji za pozornost, přeji vám krásný večer a těším se s vámi naslyšenou opět zítra u pravidelného pořadu Letem světem internetem v 18 hodin. Mějte se hezky.